ve veřejnoprávních médiích víceméně, bohužel je mi to až smutný a trapný tady říct, ale je jako moc alternativních názorů tam nezaznívá. Jako, co dělat jinak, aby jsme ubránili průmysl? A mimo jiné, my třeba 15. teďka budeme natáčet 15.11., kdy se má zničit letiště Líně pro to, rozšíření fabriky. To říkám, to je taky blbost. Já nevím, proč, no. Jako, když se má postavit nějaká fabrika, proč se musí zničit letiště? To teďka budeme jako, natáčet. A ti postavěj, ale do prdele, pardon, ale jako, proč jako musím zničit letiště? No to jsme udělali několikrát, pak ve finále na těch letištích nic není, anebo... Ale no to je jedno, ale teď je to skvělá investice. Já jako řeknu, ono to není jednoduchý. Já když jsem hledal prostě jako, tak jsem chtěl pro tu Škodovku postavit zkušební polygon. No, no. No, tak do toho roku 89 se nám podařilo postavit aspoň jednu dráhu. Tadyhle blízko Boleslavy. Ale to hledání, aby jsme našli v České republice místo, které je nivelačně rovný, jako není to do vejšky jako nahoru dolů, ale rovný, to nebylo vůbec jednoduché. A jako místo na líst pro letiště vůbec není jednoduché. A zničit letiště kvůli fabrice, když ty fabriku těm nabízeli, že by to mohli postavit někde u toho Prunéřova, nebo tam někde, tam je taky nějaká plocha. Jako ať mi neříkají, že je jediná plocha, kde je to letiště. Čili to je přímo, já řeknu, zločin. Zničit letiště jenom kvůli tomu, že to jako nemůžu postavit nikde jinde. Tak mi neříkají, že v Česku by se nenašlo místo nějaký jiný, že to musí být, aby se zlikvidovalo letiště. No. K tomuhle jsme dělali s panem Václavem Vaškem rozhovor detailní za Český svaz letectví. Tak děkuju moc, že se taky k tomuhle i vyjadřujete.